Spotřeba energie neustále roste a podle prognózy lze do roku 2030 očekávat nárůst světové spotřeby energie až o 55%. V samotné Evropě má spotřeba energie vzrůst do 7 let o 30%. Největším spotřebitelem energie jsou budovy, a to kvůli nutnosti vytápění, klimatizování, větrání, úpravy vzduchu, ohřevu vody či osvětlení. Všechny tyto procesy spotřebují až 40% celkové energetické spotřeby Evropského společenství. Evropská unie proto vydala směrnice o energetické náročnosti budov, podle níž bude nutné do roku 2020 projektovat domy se spotřebou o 20% nižší než dosud. Trendem se proto stávají nízkoenergetické či pasivní stavby s téměř nulovou spotřebou energie, která pochází z obnovitelných zdrojů. Nízkoenergetický dům je stavba, která vykazuje spotřebu energie na vytápění v rozsahu 15 až 50 kWh na metr čtvereční za rok. Pasivní dům má tak nízkou tepelnou ztrátu, že není nutná instalace běžného systému vytápění a ročně tak spotřebuje maximálně 15 kWh na metr čtvereční vytápěné plochy. V budově s téměř nulovou spotřebou energie se tepelné zisky v podstatě rovnají tepelným ztrátám. Aktivní plusový dům je objekt, který vyrábí víc energie, než spotřebuje, a to hlavně z obnovitelných zdrojů. Právě o pasivní domy je v České republice velký zájem. Je to dáno neustálým zvyšováním cen energií, ekologickým myšlením, ale také propagací a vysvětlováním jejich výhod. Pro stavebnictví jsou tak velkou výzvou. Pasivní domy vznikly na počátku 90. let v Německu. Vymysleli vlastně, nebo koncept pasivních domů vymyslel doktor Wolfgang Feist a od této doby vlastně se rozvinuly po celé Evropě. První domy vlastně v České republice byly postaveny na počátku vlastně roku 2000 a v současné chvíli v České republice je zhruba asi do 1000 rodinných domů. Začínají se stavět krom rodinných domů už i bytové domy a také administrativní budovy. Pasivní dům má několik výhod. Tou nejdůležitější je, že se vyznačuje velmi nízkými provozními náklady na vytápění především a také kvalitou vnitřního prostředí. Pasivní dům ovlivňuje několik faktorů, a je to i především volba pozemku, správné umístění budovy vlastně na tom pozemku, orientace jednotlivých místností ke světovým stranám a i tvar budovy. Pasivní domy by měly by mít co nejjednodušší tvar. Pasivní dům by měl být tak navržen, aby bylo možno vyloučit klasické systémy vytápění, a u pasivních domů se počítá vlastně při vytápění vlastně po většinu roku i z vnitřních zdrojů energie, jako jsou osoby, vnitřní spotřebiče, energie z televize, z počítačů. Pravděpodobně nejdůležitější součástí moderních domů s nízkou spotřebou energie je vrstva tepelné izolace, která tvoří tepelně izolační obálku budovy. Obálka budovy je technický pojem, který v sobě zahrnuje všechny obalové konstrukce, od střešního pláště, obvodové stěny, okna, dveře či podlahy. U pasivních domů je především důležitá masivní tepelná izolace všech částí obvodových konstrukcí, kvalitní okna a instalace nuceného větrání z rekuperací. Bez těchto vlastních částí nelze pasivní dům postavit. Díky rekuperačním jednotkám využíváme odpadní teplo, tím se nám sníží náklady na vytápění toho domu. Z minerálních izolací, které jsou vhodné pro běžné stavby, se přechází do dřevovláknitých, kde se využívá některých jejich předností právě z pohledu těch vysokých izolačních parametrů a minimální akumulace tepla. Se využívá foukaná celulóza, že se používá seno, že se používá konopí. A jaký typ konstrukce je nejvhodnější? Masivní nebo dřevostavba? Každý typ má své výhody a nevýhody a záleží na projektantovi, který by měl brát v úvahu užitné vlastnosti budovy. Důležitý je i plášť stavby. Zde je široká škála použitelných materiálů, od materiálů velkoplošných na bázi dřeva, ty známé OSB desky, dnes hodně rozšířené
materiály, které v sobě mají jak statické, tak požární vlastnosti. To jsou materiály na bázi sádrovláknitých desek, kde se využívá stará celulóza, čili zase vysoce ekologický materiál. A pochopitelně ty tradiční materiály, ať jsou to dřevotřískové, cementotřískové desky, které se dají tady na těchto systémech používat také. Jako příklad pasivního domu, kde bylo jako konstrukčního materiálu užito lehce prefabrikovaného dřeva, slouží dvoupodlažní montovaná stavba v Ostravě. Jedná se o výzkumné a inovační centrum Moravskoslezského dřevařského klastru. Toto inovační centrum ukazuje možnosti konstrukcí na bázi dřeva právě v energetické problematice. Můžou zde být simulovány nejrůznější energetické situace. Je zde několik energetických zdrojů a právě ty záležitosti se zde testují v souvislosti s konstrukcemi na bázi dřeva. Tady speciálně byl vybrán izolační materiál na bázi dřevovlákna s ohledem na to, aby se minimalizovaly tepelné zisky v letním období, což právě to dřevovlákno dokáže lépe než třeba jiné izolační materiály na bázi minerálních vláken. Co se týká ploužky konstrukcí, tak ty odpovídají, bych řekla, tomu standardu v těch pasivech, to znamená, že zhruba kolem půl metru má ta obvodová stěna, ale to je nezbytné k tomu, aby se dosáhlo těch nízkých tepelných stran. Celý ten systém dřevostavby je na bázi otevřeně difuzního systému, to znamená, nebyla použita parozábrana, tak jak se používá ve většině dřevostaveb v současné době. Když chceme docílit nízké spotřeby energie, tak samozřejmě potřebujeme tady mít systémy na vytápění, ohřev teplé vody, na větrání, které vlastně docílí té nízké spotřeby. Tady tenhle experimentální objekt je zajímavý tím, že jsme zde vlastně použili všechny možné, by se dalo říct, druhy současně používaných otopných zdrojů. Můžeme zatopit, dá se říct, tepelným čerpadlem, můžeme použít klasický elektrokotel, plynový kotel nebo kotel na biomasu, na peletky. Rovněž máme i samozřejmě solární kolektory, které nám ohřívají teplou vodu, nebo taky se lze vlastně využít solární teplo pro vytápění toho objektu v zimním období. Inovační centrum slouží jak firmám, které zde testují tyto otopné zdroje a kvalitu konstrukčních a izolačních materiálů, ale i studentům stavební fakulty Vysoké školy Báňské technické univerzity. Trend moderního stavebnictví je jasný. Používání materiálů z obnovitelných zdrojů. A tak se ukazuje, že se z velké části jedná o znovu objevení znalostí a zkušeností našich předků. Nejpoužívanější přírodní stavební materiály, se kterými se můžeme setkat, totiž pocházejí z české krajiny. Rostlé konstrukční dřevo, dřevovláknité desky, celulóza, zmíněné OSB desky a také přírodní izolanty, které lidé znali už v dávné minulosti. Původ materiálů výrazně snižuje ekologickou stopu. Zkracují se dopravní vzdálenosti a tím i nároky na potřebu energie nutnou na jejich dopravu.